Ahoj, tady Pavel Říha alias Meta Pavel. Pravděpodobně jste to zaznamenali, krize přichází. Pokud se trošku věnujete kryptu, NFTčkům, akcím nebo jakýmukoliv ekonomickému tématu, tak to cítíte. Ostatně proniká to už i do mainstreamových médií. Taková ta blbá nálada, že všechno jde dolů, věci nerostou a pravděpodobně bude ještě hůř, to znamená, pojďme se v tomhletom videu podívat, co to znamená pro Web3, co to znamená pro krypto, co to znamená pro budoucnost technologií a samozřejmě i pro naši budoucnost. Pokud jste naskočili do krypta, NFTček a tak dále na vrcholu nebo do čehokoliv, kam jste investovali, tak pak to může být poměrně dlouhá, nepříjemná jízda dolů. Na druhou stranu se za mě v tomhletom období, v tom období té krize, v tom období bear marketu, jednoduše otevírají nové příležitosti. Já jsem se naučil jednu klíčovou věc, když jsem si prvně koupil Bitcoin v roce 2017, a pak po většinu roku 2018 a 2019 to šlo dolů a já jsem tehdy udělal zásadní chybu. Já jsem tehdy dal od toho oči pryč, jasně, Bitcoin jsem podržel, v pořádku, on se v nějakém čase zase znásobil a nebyl to problém, ale udělal jsem jednu zásadní chybu. Nebyl jsem na tom trhu přítomný, nezajímal jsem se o něj. Jednoduše z toho důvodu, že se tam na první pohled nic moc zajímavého nedělo. Že se tam najednou nedali rychle přes noc vydělat peníze. No a potom, samozřejmě jak celý ten krypto a Web3 trh začal znovu růst, tak jsem se mu začal věnovat a všiml jsem si, že jiní lidé, kteří přišli v roce 2017, 2018, stejně jako já, tak vlastně nesmírně těžili z toho, pokud tam zůstali. Samozřejmě jich byla menšina, ale nesmírně z toho těžili, vybudovali milionový biznesy v dolarech nebo se takto zhodnotili jejich investice. Ačkoliv mým cílem tady není dávat žádné investiční a finanční rady, pojďme se podívat na ty zkušenosti, jak to je. To znamená, jak vlastně přežít bear market v kryptu, v NFTčkách, na webu 3, a nebo naopak, jak ho proměnit ve vaší příležitost. Jak ho proměnit v to, že z toho ve výsledku budete těžit, že z toho vyjdete jako vítěz a to i v momentě, kdy nemáte příliš peněz na nějaký investice. První věc je opravdu přežít. To znamená za mě zajistit si nějaký příjem v reálném světě, ve fyzickém světě, ujistit si, že tenhle ten příjem máte, že ho budete mít a následně nebýt zbytečně zbrklý, postupovat opravdu zvlášť v těchto těch kondicích na trhu pomalinku, pozvolna a pokud do toho vstupujete nově, což je podle mě skvělý čas do toho vstoupit nově, tak ale být opatrný, učit se. Cílem je tady učit se, udržet si ten nadhled, protože spoustu lidí a v médiích mainstreamových to můžete vidět už teď, že se píše krypto padá, prostě NFTčka padaj, z webu 3 nic nebude a tak dále a tak dále. Ty média to píšou v každém tom cyklu. Samozřejmě krypto a celá ekonomika probíhá v cyklech a v každém tom cyklu, když to jde dolů, tak o těch technologiích píšou, jaká je to katastrofa a pak to samozřejmě jde nahoru ještě víc, než kdykoliv dřív. Ale co za mě je naprosto důležitý? Udržet si ten nadhled. Udržet si ten nadhled nad celými těmi cykly. Nepočítat, že zbohatnete přes noc
protože v bear marketu přes noc jednoduše nezbohatnete v průběhu té krize. Ale zůstat tam. A teď řeknu znova to slovo přežít, ale nemyslím ho ve smyslu fyzického světa, ve smyslu toho, že zabezpečíte sebe, zabezpečíte rodinu, to je samozřejmě ten první rozměr slova přežít. Ale druhá věc je přežít a vlastně žít a užívat si ten Web3, ten krypto, NFT, metaverse trh v momentě, kdy vlastně spolu se zbytkem ekonomiky jde dolů, protože tam začínají vznikat zajímavé příležitosti. Tam najednou je ten trh mnohem jasnější a poznáte, co jsou opravdový projekty a týmy, který budujou a který budou budovat v následujících týdnech a měsících a co jsou naopak v zásadě lidi, kteří tam přišli jenom pro peníze, stejně jako já v roce 2017 do krypta. A tak, když to přestane být zajímavý v tom smyslu, že nezbohatnou přes noc, tak začnou odcházet. A začne tam vznikat takový jádro té komunity, která to myslí vážně, kterou to opravdu baví, která se o to opravdu zajímá. A z tohohle jádra vzejdou vlastně ti, co budou mít v dalším bull marketu, v dalším růstu, největší úspěchy. Dokážou to nejvíc zhodnotit, nejenom ty peníze, které do toho dali, ale primárně svůj čas, který do toho dali. A to je ten důvod, proč jsem říkal, hele, není to jenom o tom, že byste tam potřebovali dát strašně peněz, abyste to zhodnotili. To, k čemu vás chci pozvat, je opravdu učit se. Proto ostatně i zakládáme a vytvořili jsme komunitu Futurelandu, najdete na futureland.io, přidejte se určitě na náš Discord, případně si i kupte naše NFTčko, když samozřejmě vás do ničeho nenutím. Ale o čem je ta komunita? Jednoduše právě o učení se, o tom objevit ty principy, o tom, jak funguje Web3, o tom, jak fungují NFTčka, o tom, jak funguje krypto. My právě teď připravujeme na spuštění Web3 Academy, kde se budeme ponářet do detailů a zároveň big picture těch věcí, aby v momentě, kdy znovu přijde bull market, tak abyste byli připraveni, abyste mohli být ve správný čas, na správném místě, abyste už byli připraveni, věděli co a jak, i když teď to možná zatím nevíte. A na to je to skvělý čas. Lidi dělají jednu největší chybu. Oni naskakují na vrcholech, naskakují v momentě, kdy o tom píšou média, kdy je tam euforie a oni mají pocit, že jim něco uteklo. Tak na to naskočej, stejně jako já jsem na to naskočil v roce 2017. A pak tam nezůstávají. Nezůstávají tam dlouhodobě, kdy se opravdu buduje, kdy se opravdu tvoří a kdy se můžete stát součástí té věci, která na té další vlně, v tom dalším bull marketu, v tom dalším růstu poroste tím neskutečným tempem. Ale vy tam musíte být už předtím. A pokud vlastně jste v tom začátečník, tak tam musíte být docela dost předtím, abyste v průběhu toho tomu porozuměli. A je mnohem lepší tam přijít teď, než tam přijít před, řekněme, půl rokem, kdybyste naskočili na vrcholu, tam jste to neuměli, takže byste na tom ve výsledku stejně prodělali, protože byste se nezorientovali. A pak by vás to právě demotivovalo dál. Takže začíná skvělý čas na to stát se součástí toho, co poroste. A tady není jenom finančně, ale i pozorností, znalostmi, časově. Web3, Metaverse, oni vytvoří obrovské množství vlastně kariérních, pracovních příležitostí. Není to ani jenom o tom, že byste museli rozjet svůj projekt, ale vlastně lidi, kteří tomu rozumějí, tak budou žádan ve spojitosti se spoustu profesí. Prostě
tady je a samozřejmě s dalším nárůstem toho trhu bude obrovská poptávka prostě po projektových manažerech, který rozumějí webu 3, NFTčkům, kryptu, ale i virtuálním světům a tak dále. Tady bude obrovská poptávka samozřejmě po marketérech, který tomuhle tomu rozumějí. Bude obrovská poptávka po právnicích, účetních, který tomu rozumějí. Bude obrovská poptávka po tvůrcích, který tomu rozumějí, po lidech, který budujou komunitu a umějí pomoct s budováním komunity. Už vlastně tam investujete svoje peníze nebo svůj čas a energii a učíte se, tak se stanete součástí řady skvělých věcí, které výhledově budou mít super budoucnost. Samozřejmě vyžaduje to v průběhu bear marketu, v průběhu krize, to vyžaduje trošku trpělivost, vyžaduje to dělat, protože mě to fakt zajímá. Výhoda je v tom, že mám ten čas opravdu proniknout pod povrch, porozumět tomu a stát se součástí, navázat kontakty s dalšíma lidma na tom trhu. A pokud chci rozjet svůj projekt, tak seznámit se s dalšíma lidma, s kterýma pak budu moct vytvořit nějaký tým, založit něco novýho a společně to budovat. To znamená, teď je ve skutečnosti skvělý čas a já jsem obrovsky optimistický, co se týče našeho projektu Futureland DAO, co se týče našeho týmu Future Digital, kde opravdu jdeme do těchto věcí a jdeme dál budovat v dalších týdnech, měsících a letech a dává nám to vlastně skvělou příležitost. Dává nám to příležitost opravdu tady tu platformu vlastně vybudovat větší. Ta krize sníží tu konkurenci kolem nás a my dostáváme najednou víc času, aby jsme vybudovali něco famózního, co při příchodu nějakého dalšího bull marketu, nějakého dalšího růstu prostě bude mít šanci růst neskutečným tempem. Tohleto je moje rada. Za prvý, přežít. Přežít ve fyzickém světě, zajistit si nějaký fyzický příjem, prostě vědět, jak mám pořešen příjmy i v momentě, kdy přijde celkově ekonomická krize, bude možná, lidi možná budou míň utrácet, míň kupovat a tak dále. Zároveň ale přežít i v tom virtuálním světě, to znamená udržet tam tu pozornost. Nebo do toho tu pozornost dát, pokud ji tam aktuálně nemáte, zároveň nebýt zbrklý. Protože pokud se zbrklí, tak dáte zbytečně moc peněz někam, kam teď ještě není ten čas ty peníze dát. Ten čas možná ještě přijde později. Udržet si ten nadhled, udržet si ten celkový big picture, že když trošku odzoomujete a koukáte na to v řádu let, v řádu několika let, 3, 5 let, nebo dokonce v řádu 10 let, tak je naprosto zřejmý, že technologie tady bude, technologie poroste a že teď je ten čas, kdy se to můžete naučit a kdo se to teď bude učit a teď do toho bude pronikat. Takže ten bude nejvíc profitovat na dalším zběsilém růstu. Získáváme nějaký čas navíc do toho proniknout, něco se naučit. Můžete si to představit jako stroj času, pokud jste měli pocit, že vám něco uteklo, že vám uteklo krypto, že vám utekly ty nejlepší NFTčka a tak dále, tak si to můžete představit jako stroj času, který nás vlastně vrací v těch cenách o několik měsíců zpátky, v nějakých případech možná několik let zpátky a najednou můžete být znova u toho začátku a najednou se vám plní ten sen, kéž bych tam byl tenkrát dřív, než to začalo růst. V tuhle tu chvíli jste včas před dalším cyklem, který přijde a kterýho se můžete stát plnohodnotnou součástí, pokud se teď v tom začnete vzdělávat. Pokud se teď obklopíte dalšíma lidma, který se zajímají o budoucnost technologií, který se zajímají o Web3, který se zajímají o krypto, NFT, virtuální světy. A pokud jste jedním z nich, tak se rád uvidím s vámi na Discordu Futureland DAO.
Adresu najdete na futureland.io, futureland.io, a ať už se tam uvidíme nebo ne, tak doufám, že tohleto video, tohleto moje zamyšlení pro vás bylo nějakým způsobem hodnotný. A co jdu dělat já? Jednoduše budovat. Budovat tenhle ten Web3 projekt Futureland.io. Budovat a využít ten čas, který jsme aktuálně dostali, ten těch několik měsíců, možná až rok, dva, kdy máme opravdu čas vytvořit něco skvělého, co tam pak bude připravený vyrůst tím raketovým tempem vpřed, až prostě přijde další bull market. Takže tolik za mě a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se skvěle, ahoj.